Ahoj Freak, zdraví vás Defy, už 49. části Let's Play na hru The Sims 3 Tropický ráj. A načítal se tvorba domácnosti, je to předposlední část a... Je to předposlední část. Doufám, že nebrečíte už teď. A ahoj Audrey, co to máš s vlasem? Můžeš nám to vysvětlit, kde se ti to stalo, proč se ti to stalo, proč jsi to udělala, proč jsi nám o tom neřekla? Já jí dám nějaký... Já nevím. Mně se líbí na ní ta tmavá, ale to vlastně je zase tak až jakoby moc tmavá a taková jakoby dočervená. Nechme jí to asi takto. Better. Better than everything. Tak. Kuku. You look good. Už si nic s těma vlasama, prosím tě, nedělej. Nevím, kde se to stalo v časoprostoru. Stalo se? Tak. Audrey máme vyřešeno. Caleba jsem musela restartovat, protože prostě se zasekl v té nemocnici. Nevím, co se tam stalo. Každopádně asi ho necháme prospat a... Příště, zítra ho bude čekat ta operace opět znovu. Obličej má teda normální, což jsem za to asi ráda. A nevím, teď když vlastně nakliknu na tu nemocnici. Kde je ta nemocnice? Kde je sakra ta nemocnice? Kde je sakra ta nemocnice? Kde je ta nemocnice? Asi se počkám na ráno, protože já jsem dezorientovaná. Ne, tady, ok. Nechat si udělat plastickou operaci. Nákladná úprava těla, 3250. Nákladné zkrášlení obličeje, levná úprava těla. Já si myslím, že to je to nákladné zkrášlení obličeje. I think so. No když tak prostě projde nějakýma víc plastikama. A pokud to nepůjde v nemocnici, tak to prostě předěláme přes master kontrolera. Nedá se svítit. OK, tak jo. Mrkneme se, co se děje tady. Jdeš do ledničky. Ano, jdeš papať. Pak se ještě osprchuješ a půjdeš spinkat do krásné nové postele. Během tvého pobytu ti odebereme všechen tvůj majetek. Nechceme, aby ti spoluvězni záviděli vyhrané festivalové lístky. A my zrovna nemáme vůbec žádný. Tak, co budeš posilovat? Posiluj tam. Zameškává práce. We know that. Ona je prostě ve vězení. Vytvořit přátelé, hrát domino? Ne. Ne. Chudák Šáňa. Teď jsem si úplně vybavila klip telefon od Lady Gaga s Beyoncé. Doufám, že tam takhle Šáňa krutě přísně vypadá. kde seš vlastně? Kde je policejní stanice? Tu. Isn't that cool? To je radnice. Tak to je docela dobrá basa, ne? Já si myslím, že to jde. Mají tam i okna. Já si myslím, že to je někde hluboko v podzemí. Oni chtějí pořád to dítě. Co by ses nechala někým nějak? Audrey? Ne? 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 Já chci, aby byli těhotný. Jsem mimozemšťana, nemůžu sníst nějakou pilulku, aby otěhotněli. Já chci, aby oni mi měli děcko. Nejde to nějakým telefonem? Že oni budou mít určitě hnusný, ještě že existuje ta plastika. Tak, podíváme se. Služby. Adoptovat mazlíčka z útulku. Zavolat službu? Zavolat službu? Moment. Zkusme to. Mezitím prodám tady spoustu pitominek. Korýš. Adopční služba. Dobrý den, my jsme chtěli miminko. Pošleme k vám i hned na návštěvu. My na to nejsme teď připraveni. Já nevěděla, že to půjde tak rychle. Ježíš Maria. No fajn. Aha. Co to tady... Jo, pardon, já se omlouvám, že to tady takhle vypadá, ale musela jsem dodělat stropy. Nebyly stropy, byla tam prostě jenom čistě
a střecha, takže samozřejmě to budete mít opravený v downloadu, protože to přetáčím samozřejmě, že jo? Když mi se líbí strašně, jak se leskne ta peřina. Sakra, mi budeme mít dítě, já nevím, co mám dělat, teď to tady zase budu celý překopávat. No ok, tak já jdu překopávat. A já jsem se rozhodla, že nic nebudu dělat, protože já nevím, jestli adoptu batole nebo velký už dítě. Já bych chtěla docela už nějaký jako to školní dítě. Co chodí do školy, protože nechci mít nějaký užovaný. Samozřejmě, že ho budou holky milovat. Co to je tohle? Co to bylo? Co to je? Uhoř. 1218 a 29376. Holy shit. Tak mám čekat, nebo přinesete nám to dítě ještě dneska? My bydlíme na ostrově. Co to je tam na to? Vědecká nějaká tohle. Tak víš co, pojď sem, pojď tady pozorovat chvilku hvězdy. Doufám, že tě nesejme meteorit, to by bylo smutný. A spíš. Posiluješ, to budeš namakaná zase. To nechce nikdo. Trávě čas. Hra domino. No a budeme čekat teda, jestli se něco stane. Rádi byste... my si můžeme vybrat. My si vybereme už dítě a chceme... Já si vyberu dítě a vyberu si kluka nebo holku. Vyberme si kluka, protože kluku je tady málo a bude se jmenovat, nemám jména, já jsem to vůbec neplánovala tohle. Cameron. Ok. Pronásledovat Jamie, obejmout, who are you? Ne, on je černý. To se stává asi. Gratulujeme, Audrey získala od rady města Isla Paradiso nový titul pátravá plavkyně jako uznání za hodnotný přínos svému povolání. Ok, here we go, let's go, ta. Máme černýho, ale tak prostě tamhle je roztomilej malej, zvláštní. Nevím teda, kde bude mít pokojíček, ale... Ahoj chlapče. Ukáž, vypadáš trošku zuboženě. Ale je roztomilej. Vypadá, že je v pohodě, nevypadá jak nějaký spratek. To přijel jako sám, toho jsem nikdo nedoprovodil, what the fuck? To jsem prostě tak vyhoděj. No, já jdu pořešit prostě... pokojíček. Tak jsem zpátky a udělala jsem nahoře malinkou změnu. Tady už vidíte něco pro Camerona. A každopádně rozpůlila jsem, co se děje? What the fuck? Diskotek. Tak to s tím asi budeme muset něco udělat. Oni tady jsou dvě židle. Co? What the hell was that? Tam byly tři. Oh my god. What the fuck was that? Ok, tak tady už vidíte rozpůlený pokoj. On byl docela ve finále velký, takže místo pro Camerona se tady určitě našlo dobře. Sice je to tady taky trošičku směstnaný, ale třeba časem můžu dát, nebo vy si můžete dát pak ten stůl třeba z pokoje Audrey a Jamie někam třeba dolů, nebo i sem na chodbu by se to dalo nějak, nemusí tady být dvě knihovny a tak. A tady tohle ten zrekonstruovaný dům si budete moct stáhnout, bude v popisku pod tímhle videem. A co chceme udělat je to, mrkneme se na Camerona, má hlad, má rád R&B,
Je narozený ve Vodnáře, ok. Má rád stifry a má rád bílou barvu, a to jsem nevěděla, docela jsem se trefila si myslím tím pokojem. Tady mám mořskou panu. Je to samotář, snadno se rozruší a je šetrný. Poor baby. A už teď jsem ráda, že jsme se ho adoptovali, protože... Wow. Ještě nikdy jsem snad neadoptovala děcko. Možná jenom v nějakým special videjku. Nějak dobrovolně dítě jsem opravdu neadoptovala. Co se děje? Vyhodila jsem Jamie z postele, protože jsem tam potřebovala zrekonstruovat. Co tady dělá to semeno? Kam jde ten Cameron? Obejmout Audrey, která se vlastně stává jeho mámou. Doufám. Streets je Jacob a teta je Shania, která je ve vězení, o tom se nesmí mluvit. Teta Shania není ve vězení, ona je bohužel jenom teďkonc na radnici. A on zase leze dolů. Jít domů. Nechoď nikam. Jsi doma. You are at home. Don't go. Vyzvedneme si... Nechoď ke Strejdovi. Kamerone! That's your home, you little fucker. Potřebujeme tě převlíknout, umýt, vyčistit od blech a tak, od vší. No, on se vrátí. On se prostě vrátí. Tak, co uděláme, tak je, že naplánujeme party cloudační. Co to je tohle? A máme v inventáři draka. A budeme se hrát s drakem. Yippee, to uděláme potom. Služby? Ne. Zavolat Simíka? Ne. Uspořádat večírek? Jo. Ha. Od kolika to uděláme? Musíme... Jo, tady jsem ještě mu koupila tablet. Hochovi. A domácí večírek. V kostýmech. Narozeninová oslava. Domácí večírek. Just it. Od 13 hodin to bude. Vybereme každodenní a pozveme. Carly může přijít. Amos klidně ať přijde. Duck. Valerie ať přijde. Who the fuck are you? A to je všechno. 4 plus... nevím, jestli Shania bude ve vězení furt. No. That's kind of it. Potřebujeme... Co chceš? Vidět si Mika Cameron získat jedničku. To bych chtěla taky. Koupit hrací stůl. Holky, neblbněte. Potřebujeme tady dokonce udělat spoustu věcí. Máme teda spoustu práce takhle. A ta tady jídaná, ty jsi strašně unavená. Bych si lehnout. Jamie to obstará. Potřebuješ se nejdřív asi najíst, dáš si frezovanou rybu, ty za chvilku budeš vyspalý, ty okamžitě nakusej domů. Kde seš? Tady. Tak, a Camerone, tady máš tohle, to je tvoje první věc, kterou se asi dostal v životě. Oh, jsou lepo, budu brčet. Já si úplně představuji, jak byl v tom dětském domově, jak ho nikdo nechtěl. On je tak strašně roztomilej, tak strašně roztomilej. Tak, navrhneme oblečení a pak mu změníme trošku vzhled. A je náš už. Už jsem se do něj zamilovala. Šaně furt hraje domino. Ty, ale ona je úplně vyčerpaná. To bude teda pařba. Oni se všichni musí dát dokupy. Caleb jede za 3 hodiny do práce, takže to neexistuje. Zavolá... do práce a vezme si jeden den neplacený volno. Už vstávej, please. Tyvo, co to tam bylo za hřev? Chudák Šáňa. On nemá čeho rovat. Vezme si neplacený volno. Naplň čičkám misky. Miko, jak ty seš na tom? Chceš se očuchat? To je dobře, ona se chce očichat Caleba, což můžeme teď splnit a už skoro budeme mít 10 tisíc. Yes! Tak jo, tak podíváme se na tebe. Já to asi střinu a převléknu ho. Tak, Cameron má komplet nové oblečení.
Myslím si, že má styl ten kluk. ještě půjde k zrcadlu, opraví se. Ty se vylži. Ne, vlastně ty si vezmeš neplacený volno, oká. Já myslela, že budeš lát. Ty seš chudák. Poor lady Shania. Tak. Dáme mu tohle. Tomu nedáme samozřejmě. Máme nějaký zrzavej. Dáme mu jiný trošku obočí asi. Černý. Nebo tmavě hnědý. Nejsou taky takový trošičku nazrzlý. Dáme mu tyhle. Mám jí dlouhý řasy. On vypadá strašně sympatický a roztomile. Tohle je hrozný účast, že? I když jemu to sluší. Určitě chce, aby měl tmavší ty vlasy. On vypadá hrozně roztomile. Emo. Emo style? Ne. Ní. Něco jinýho? Delší vlasy? A tady? Tady asi nic moc nemáme. Jedině, že by měl bekovku. Tam ho docela i sekne. I don't know. Mně se nejvíc na něj líbilo tohle. Že to má zase jak podle kastrolu. Co tohle? Tohle mu nechám asi. Okay. Cameron. Here we go. Tak, co bude dělat? On má strašný hlad. Běž si vzít něco k jídlu, hubu, omeletu třeba. Jimmy se taky nají a možná, že by se chvilku mohli hrát, než je 8 hodin, to se pak stihne všechno. Ježiš, proč je tady takový svinčik všude? Mohl by se možná zahrát domino, nebo s tím drakem podle mě se může hrát jenom jeden simík. Here we go, Mika si hraje asi ve vaně. Nechat se vyčesat, nechat se pohladit. Přátelsky odčichat. Pojď, Miko, come on, do this. Broučky máš zase, viď? 150 máme. Ještě 200 nám chybí, ještě 200 nám chybí. Ty se běž ještě dospat, holku. A co nám chybí, je to rádio, že jo, asi. Asi jo. Tak, už jste najedený? Už jsi najedl, Camerone? Jasp. Hodný chlapeček. Oh my god, Shania je kde? Shania je tady? Co tady dělá? God damn it, máš je domů okamžitě. Jesus! To je úplně v hajzlu. Teď bych docela ráda použila teleport. Fritovanou rybu. A pojď taky lehnout. A dá. Uklidíme. Ale budeš si hochu po sobě uklízet, jo? Žádný svinček tady nesnesu. Tak pojď. Chválit. Povídat si. Hele! Smrade! I'm your fucking mother. Abarab. Chilakadu. Ona je taky čím jaká tmavá, se mi zdá. Neeb. Bruxa nebi snipsi yadu. Priyaki ya poof ibaru. Oob. Izala, Niku, Balabaluba, Ajibala. Naglavash, Ušta. Tak, něco málem naklikám. Shania umírá, koukám. Repno webni. Tak. Ani nevím, jak dlouho.
10 dnů do zestárnutí, to je docela málo. Setkat se s nadpřirozenou neexistuje. Žádná nadpřirozená bytost neexistuje. Tak. Šoupneme to? Někdo by měl si vypouští fámy, že se Jamie Storm zúčastnila rvačky, to je ale drz body, jo. Motherfuckers. Chudák, paní žena. Oni se spolu nějak moc nerozumějí, co? Budeme muset na něj asi nějakým způsobem trošku jinak. Nuf, skuma. Iggy ribs yip to raglu mufta. On jak je stydlivý, tak to s ním asi bude blbě. Začne co nevidět. Ne. Hudbu. We have to start music. Počítače ne, audio. Jukebox. Chceme sem jukebox? Jak to bude vypadat? Ale na chvíli jsem šoupnul klidně. Yeah, it's nice. Isn't that nice? Tak. Nevím, jak ten jukebox vlastně funguje. Kamerona, dělej prostě něco, buď na ní hodnej na svoji maminku. Přátelsky, on nemá tohle rád prostě, takže... Podělit se o tajemství, zkusíme. Zkusíme to z jeho strany. On je tolik focený. Nezávazný pokec. Ale jo, jako to půjde. Můj táta rád prdí. What the fuck? Jak to můžeš vědět? Ty žádnýho tátu nemáš, to za prvý. A za druhý model. Co to je za hlášku? Oh my god! Oh my god! I don't get it. Já nevím, jestli to můžu vyfotit. Asi jo, ale ono to tam nebude, ale to je prostě masakr. Ok, tak já jsem to hnedka musela nazdílet na Facebook. Protože mě to fakt... Oh my god. A tak, myslím si, že budeme asi dělat ty interakce skrz Camerona, protože jak je... samotář, tak to bude těžko ze strany ostatních simíků. Jo, to bude, já si myslím, že budou oka. Ty, je dobře, že tady máme tu toaletu, protože Cameron ji určitě bude potřebovat. Možná, že by se pak mohl jít hrát nějakou počítačovou hru, ale, nebo na tabletu by si mohl sociální online hru. No, aby se z toho nezblbnul, hochu. Tak, já jdu vařit. Převlíknu se a jdu vařit. Tak. Co jsme to tam pustil? No tak tohle ne. Když bych tam měla nějakou vlastní, to by mě určitě YouTube dali, kdybych se tam dala LG. A z něj na vlastní hru by bylo všechno, že přeskočí písničku, seznam písniček, what the fuck. Jak tohle funguje? A tak co se tam dáme? My si tam můžeme dát umělec. Jak mám vidět, co je klasika a co není? Swoopy Zine. Evil Nation, Not Your Fault. To je moje písnička, určitě ne. Not Your Fault? Evil Nation? What the hell? Já tam dám něco, co tam určitě nemám. Tohle se tam dám. Jungie XL Groove? I don't know. Rebecca, Mau Leon, Cha-Cha. Já to tam dám. Uvidíme, když tak prodáme jukebox. No? Co to je za blbosti? This city. Trampotis
jukeboxem. Čime? Já to znám, ty písničky, to já nevím, jestli to... Vypněte to někdo, vypněte to někdo, napomně YouTube, to ještě to vymaže, kvůli... Tak. Smažeme jukebox, evil jukebox a dáme sem normálně nějaký... Co to je, probůh? Tohle je divný, tohle je hezký. To se sami docela hodí. Tak a jedeme normální písničky nějaký. Ale už. Zapnout. Cool, cool. A dáme... Změnit na a dáme. Westernovou plážová parpa. Plážovou parpu dáme. Uvidíme, jestli nás to bude štvát. To je dobrý. To je na vaření. Tak, šup, podávat oběd. Tohle si dáme. Dorazil prvního, snáme jídlo. Paráda. Párky v rohlíku by se nám taky mohly. Nie, s tou mikrovlnkou. A něco bychom možná mohli ufritovat, jo? Kuře. A už tady někdo paří, no fajn. Kde je... Oh my god. Wait, come on! Kloudačka, ne? Ale nedělej s tím kamerou, ne to. Tady bordel. To je debilní hudba. Tak popík. Yes, to je popek blázen. Nějaký rokec. Ty vole. Dobře. To je strašný mazec. Šš. Hrozný verbal. Čus, lidi, jak to jde? Teď zase nic neslyšíme. A chceš nějak píchnout, Jamie? A prosím tě, to je Cameron, to je náš nový syn. Cameron, to je tvůj strýček. Běže přivítat, dělej. Aj, strýčku. Oni se mají radši, než ona, on se má... What the fuck? Jak to, že ona má Kejleba radši než svoji matku, své matky? Hele, Valerie. Kejlebe, Valerie. Kde je Šáňa? No, ona jak byla to na té radnici, tak to, tak je taková vyřízená. Tak nevím, jestli dorazí. Jo, jo, chápem. Nemůžu tančit, já připravuju jídlo a klidně si už můžete brát, lidi. A kde je Audrey? Audrey spí, ale ona už za chvilku bude vstávat. Pozveme i Maju. Tak si se tam dole mlátěj, to je fajn. Tak, dolů. Maja přijde na večírek, fajn. Na stole jsou párky a... Jak to, že jsou tady párky? Když je dělá na dobrá nagrilu. No to nevadí, tak díky, kdo to přinesl. Oj, brácha, co to děláš s Cameronem? Camerone... Nebuď tak přísná, Jesus fucking Christ. Já se jdu zjít tohle, palivky si jdu. Máš tady Carly, Kejlebe. To je super, no. Kdo zase koho balí? Kdo to je? Joel Vidal. Co tady dělá ten opruzec? Tak se mu jdeme přátelsky představit. Jeez. Má nejlepší vztah se strýčkem. Nevím teda, co tady děláte, ale jestli chcete, tak můžete jít dál, no, tak já nevím, můj by to není. Tak, musím vzít ten párek, tohle se nechci.
Co se to tam smaží? Ne, já nemůžu, já mám problém se žaludkem. Tak, se vezme tohle, když máš problém se žaludkem. Na obě dvě se, kamero, neneseď tam tak. Mamky, kdy přijde ta božská pana? Hele, asi tamhle Valerie chce, aby žádl Caleb. Co máme tady, fritovaný kuře? Tady je fritovaný kuře, kdyby někdo chtěl. Bylo to moc dobrý, Jamie. Trochu pálivější. Možná, že bychom se mohli zatančit, že? Tak. Jak seš na tom, ty? Ty dorazíš, pojď. Netrhej partu. Jak seš na tom, Miko? Běž lovit. Ty bys mohla lovit toho brouka. Pojď se najíst. Stopovat kořist. Schválně, jestli to zvládne, uvidíme. Má to blízko, takže mohla by. Ploužák, tohle. Tak dáme něco. Oni si taky šlapou. Na nohy. V této části zřejmě vypouštím asi různé povinnosti, co se týká skrytých ostrovů a tak dále a tak dále. Asi tato část bude trošičku delší. Ježíš, co furt otravuješ, blondiáku? Bože můj, jsem ti otevřel dveře a ty jsme nejlepší kámoši od hell. Takhle to prostě nefunguje. Aaaa, Šáňa! My love! Tak co, jak jídlo tam bylo? Šlo to? A v pohodě. Moje rebelko. Už jsi viděla Camerona? Kde je Cameron? Já tě ho musím ukázat. Strido Kejlebe. Jo, už ti ji ukážu, tak. Tak, pokecejte. Ona stojí debilně nějak. Ta teta stojí divně. Opravdu divně. Ale chlapče, až by tady. Hele holky, ty jo, nešlapejte tam na sebe, možná, že byste mohli jít zabavit nějak ostatní, oni se teda baví jako docela dobře. Furt tady někdo jí, já si myslím, že to docela jde v pohodě. Ty by ses mohl pokecat s Islarou, ty by ses mohl pokecat taky s holkama, víš. Přátelsky a povídat si. Jika chytila kořist. Tak a ty se tím přidej. Přizvat k rozhovoru. Chce, aby se pokecali všichni. Kuku. Můžeme se s ní zahrát. Je to jeho teta. Okay. Proč se nepovídáte, Kejlebe? Tak se sakrou se zatančej. A ty se běž najíst. Šup. Hygiena. Tancovat. Symbudl. Už možná všichni budou odcházet. Já pak potřebuji, aby akorát Jamie se odskočila na radnici. Audrey bude hlídat Camerona a Čičí, to se jdu hnedka podívat. Ona fakt něco chytila, takže já si myslím, že už to máme! Jajsp! Jajsp!
superfrajerský pelíšek. Já chci superfrajerský pelíšek. Ne, tady to nepotřebujeme. Každopádně Mika, congratulations. Cool chichis. Máme cool chichis. Kde oni spějí většinou? Spí tady někdo i? Já, že bych jim koupila... Já se podívám, kolik to má energie. Nic, prostě to je úplně... To je úplně stejný, ty plíšky. Takže já koupím ještě jeden tady tenhle. Ať ušetříme trošku prostoru. Jaký dáme? Tenhle, ten se mi líbí. Tak. A... fuck me. To je strašně obrovský. To nevím, jestli se nám sem někde vejde. No, fajn, to bude problém. Tráme sem. To je hnus. Pane bože, to je hnus. Nedá se svítit. Pojď sem. Pojďte vedle sebe, jste kámoši, ne? OK, tak jo. Umít. Tyhle ty asi mají, ty mají taky všechny blechy. Já nevím, jak je sem přepravit. No, když tak jim spíš tam dáme... Spíš jim tam dáme ten odblešovač na... Odblešovač... To je stejně strašně smutný, že všechny ty chichis ostatní jsou prostě daleko od všech. Já si myslím, že bych ve finále všechny mohla přesunout sem, co říkáte? Já si myslím, že jo. OK. Tak, chichis máme všechny tady. Potřebuju akorát, aby se co nejrychleji umila Mika a Felix. Mika tam teď teprve asi míří, něco chytla. Chytla nám vzácnýho brouka, oh my god, cool. A kde seš, Miko? Ty už jsi tady, dobře, tak se umej a pak hnedka to musíme dát na pozemek sem, protože oni jsou všechny zablešený a nejdou nám zavřít dveře, aby tam nemohli chodit, protože prostě to nejde, protože to není náš domov. Jakoby, je to prostě, co to je? Počkáte, já vám to ukážu, co mi to tady píše. Nemovitost, je to prostě nemovitost. Nemůžu to zamknout. Shit happens. Takže čičky budou dělat asi fakt velký bugr, ale my se je vytrénujeme. Jamie uklízí. Tak, a já teď nevím, co jsem chtěla předtím. Tak, vytančíte, to je dobře. To ráda vidím. Už teda bych chtěla vidět, jak já budu tančit se svým bratrem, ale tak no comment. Co hlukaně budou smrdět? Kilebe, hele, nechceš to? Nechceš vyrazit na vodní lyže? Když já bych možná pak vzala i malýho. Co bychom mohli... Zábavně. Potřebujeme vylepšit prostě co nejrychleji vztah. Klepy, povídat si o filmech, probírat práci, probírat etiketu, what the fuck. OK, that's cool. I think that's cool. Tak, ty jsi tady s tetou. Můžeš dát mazdičkům asi jídlo. Oni neměli jídlo, jo, ani. Jen tak mimochodem. Tak, Mika už je určitě... Yep. Mika už je čistá, má hlad, takže se půjde na jídlo. Ne, já to potřebuji přemístit. Teda tam už se fakt ale nic nevejde. Tam je to tak narvaný, že se dost se divím, že se to tam všechno vejde. A tádadí, tádada. Ale prostě všechno zvládneme. Tak. A jedna po druhý. You first. Kolik vy máte? Budete se učit lovit, chichis. Jo, pít ze záchoda, to by se ti líbilo, co?
Jdi se najíst asi. Jsi nějaká chudinka. Špatná. Dali jim někdo to jídlo? Oh my god! Hrát na babu. A už dost, žádná baba. Šeně, ty se běž najíst. Co tam? Fritované kuře znamenité. Tak, možná by se má taky zatančit. Jak když ona může tančit Jamie Smoothu a Čáňa ne? Já jsem se lekla. Dobře, tak tam se to rozjíždí. Tak. Na záchod a asi půjdeš spát, hochu. Je 8:30, máš na čase. Čičky se rozčilujou. Já to asi stěším, protože to je fakt randál. Je tady ještě někdo vůbec? Carly odchází. Tohle můžeme asi už dát do ledničky. Změníme na... Westernou, já to chci slyšet. Ne, dám elektroniku. Dáme nízkou hlasitost, to nikoho neotravujeme. Čičís, co chcete? Jsi si namáhla reagovat negativně. Okamžitě se marš najíst. 1, 2 a ty umít. Come on. A záchůdky máte tady. Tak. Měli jsme dobrý večírek, takže Klaudiška se povedla. Šáně uklízí. Díky Šáně za pomoc. My jsme vám nabídli, abyste přespali, ale... Není tady nějak místo. To nevadí. Víte co, já se půjdu už domů. Kejlebe? Jdeme. Tak čus. Čau. OK. Tak. Co vy dvě? Ukážeš nám aspoň to, pojď nám ukázat Jamie, toho draka. Come on. Jamie! Stop it! Co se rozčiluje, Audrey? Přišla vůbec ona? Co tady zase děláš? Já jste něco zapomněla? What the fuck? Běž domů, běž domů. To je někde jinde trošku. To je tady. Spát. A ty se sprchuješ teda dole asi. Ty jsi doma, ty jsi jako normální, ale... Šáňa nic moc teda. Dívat se na... Hele, ale ty... Žádná sprcha, ty pojedeš rovnou do nemocnice, to ještě prostě budeme muset udělat. Zase budu hledat tu nemocnici v 150 let, jo? Tady. Plastická operace... Co to je zase? Korektivní operace obličej. Korektivní. I don't know, what the fuck? Tak byl na té operaci nebo ne? Teď vypadá úplně stejně, I don't get it. Tak, drak, hrát si s drakem. OK, here we go. A ještě jí dáme pak na radnici. Jdeš si hrát s tím drakem? Nebo ne? Ne, nemáš místo. Zkusit sem. Šup. Už. Look at this. Woo! Hustý. I love it. Já si ji vyfotím. To mě baví. Tady to na ně vidět. Tak asi takhle. On jak je zelený, tak... Oh la la, that's so fucking cool and awesome.
Nádherná fotka. Fajn, vydařené. Přidává ti to určitě zábavu, viď? Ale možná, že bys mohla tady jít požádat o pokoukání na hvězdy. Ještě v rychlosti. Uspořádám parádní večírek po 40 náladovka. Jamie uspořádala večírek, který měl báječné ohlasy. Jamie z toho má skvělý pocit. Já taky. Skvělý pocit nám z toho, že se mi to laguje. Čiči jsou tady, já jsem z toho strašně šťastná. Cameron spinká. Ok, ne, nechceme. Podíváme se na holky. Šup. To mě zajímalo, kam půjdou, kde se najdou volné místo. Luck. Už? Už se mi odsekli? No, u záchůdku. To je teda fakt super místo na, na to, abyste se koukali společně na hvězdy. Ještě se tomu zasměju. Ok, tak já se s váma rozloučím. Doufám, že se vám ta část líbila. Byla předposlední. Dejte mi palce nahoru určitě. A určitě vám to neublíží ten jeden klik a vždycky dáváte někdy hrozně moc jich a někdy strašně málo a už dlouho jsem jich nedostala hodně, takže prosím palec nahoru, já strašně jich chci třeba 500 mít. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, hrajte The Sims a miluju vás, Freaks, miluju vás. Ahoj, příště.